Tra le varie caratteristiche della nuova macchina SR-65 di Soilmec sicuramente si fanno notare la silenziosità, molto ridotta rispetto ai principali competitor, e sicuramente possiamo riferirci al fatto di poter cambiare l'interasse di scavo che può passare da 780 mm a 1030 mm in base alla dimensione del palo che si vuole costruire, che si vuole perforare. Infatti questa macchina si propone come macchina leader nel mercato del segmental casing. Per essere leader in questo mercato occorre avere ampio spazio tra il terreno e la posizione massima che la rotary in altezza può raggiungere. Occorre avere una elevata clearance tra l'attacco dell'utensile e sempre la quota del terreno, e infine, proprio mi riferisco a quello che dicevo prima, alla distanza tra la fine dell'antenna e l'asse di scavo. In questo modo, avendo una distanza regolabile, è possibile ottimizzare la macchina in base al tipo di palo che si vuole fare. Ahoj, jmenuji se Vašek Stejskal, jsem ze společnosti Intermarket, skoro 30 let, prodáváme, servisujeme vrtačky Soilmec a dneska mám tu čest vám představit nový stroj Soilmec SR-65, mašina, na kterou jsme dlouho čekali, který věříme, a máme tu čest jako první s ní vrtat v tomhle krásném městě v Praze a jsme na ní hrdí, protože ten stroj, čekáme od něj, že bude mít perfektní poměr kroutícího momentu vytahovací síly a dokážeme s ní výborný výkony. Ahoj, jmenuji se Tomáš Fikár, vrtám 25 let. Mě mi ctí, že můžu představit tady ten nový stroj a otestovat ho jako první na světě. Je to Soilmec SR-65. Je veliká výhoda při transportu, bezpečný na jíždění a sjíždění s dálkovým ovládáním, kde se strojník může pohybovat mimo stroj a vidí všude, kam najede bezpečně, jak jsem říkal. Je to výhodný, rychlý, okamžité postavení na stavbě, transport, včetně klitiče. Nevím, co bych víc dodal. Je to super stroj, splňuje veškeré očekávání. Doporučuji všem.